Na Vysočině chybí tlumočníci znakové řeči. Těch dobrých je málo, ti zkušení stárnou a najít za ně náhradu je složité. O problému si budu povídat s ředitelkou Centra pro neslyšící a nedoslýchavé kraje Vysočina Ivanou Kohoutovou. Dobrý den. Dobrý den. Povězte mi, proč je takový problém sehnat tlumočníky znakové řeči? No, v první řadě naučit se znakovou řeč není určitě nic lehkého a řekla bych i finanční ohodnocení. Do nedávna ještě nebyly ani stanovené žádné platové tabulky na tlumočníky a například naši tlumočníci jsou zároveň i pracovníci v sociálních službách, takže vlastně jedou podle těchto platových tabulek. Kolik tlumočníků v kraji máme? V kraji Vysočina máme momentálně zaměstnaných 7 tlumočníků, ale ovšem nejsou to tlumočníci, kteří by byli například na plný úvazky. Hodně jsou zaměstnaní na zkrácený, což nám jakoby pomáhá v tom, že aspoň můžeme zastřešit vlastně ty tlumočníky po celém kraji Vysočina. Máme jenom 7 tlumočníků v kraji, kolik by jich bylo potřeba ideálně? Těžko říct, ono vždycky záleží na situaci, kdy vlastně například nám probíhají různé přednášky, neslyšící se nám vlastně vzdělávají postupně, takže si berou i tlumočníky sebou, což nám zabere hodně jakoby těch tlumočníků, ale přiznám se, že úplně nějaký přesný číslo momentálně nejsem úplně schopná říct. Samozřejmě snažíme se a hledáme nový tlumočníky, aby jsme vlastně tu službu fakt měli zabezpečenou, jak by měla být. S čím mohou tlumočníci neslyšícím pomoci během každodenních aktivit nebo během jejich života? Určitě vyřizování na úřadech záležitostí, především hlavně lékaře. Tam vlastně je tlumočník po každý potřeba. Zároveň, jak už jsem zmínila, vlastně vzdělávání a různý i společenské události. Jak probíhá takové schánění tlumočníka? Je to náročné pro neslyšícího? Snažíme se poskytovat informace o nás, že doopravdy jsme. Naše letáčky se snažíme dostávat vlastně i do nemocnic, kde třeba spolupracujeme i v Havlíčkově Brodě s nemocnicí, kde je informace, jak si nás může klient objednat, na jaký čísla, jakou by ta SMS-ka měla mít formu. Samozřejmě na našich internetových stránkách a většinou ty neslyšící si to mezi sebou řeknou, na koho se můžou obrátit. Vaše centrum nabízí nejen tlumočnické služby, ale i další služby. Co všechno, jaké všechny služby poskytujete? Dále poskytujeme sociálně aktivizační služby pro seniory a osoby se zdravotním postižením. Další služba je sociální rehabilitace a poslední služba, kterou vlastně máme zaregistrovanou od začátku letošního roku, je odborné sociální poradenství. Vrátíme se ještě zpátky k té znakové řeči. Jak je náročné naučit se znakovou řeč? Existuje na to nějaká škola nebo kurz? Existují různé kurzy, ale teď vlastně nově je otevřená v Hradci Králové vysoká škola tlumočníka znakového jazyka nebo znakové řeči, s tím, že zároveň tyhle studenti budou i speciální pedagogové. Jo, není to vysloveně zaměřený. Například jsme měli teď praktikantku u nás z této školy, kdy ona se vlastně nám svěřila s tím, že v prvním ročníku se neučí až tolik znakovat, začnou až v druhém. Takže si myslím, že po 3 letech na vysoké škole určitě ten tlumočník nebude plně aktivní. Podle dostupných informací se Česká republika potýká s nedostatkem tlumočníků dlouhodobě. Jaký zatím stojí problém? Co je tím důvodem? Že jinde ve světě to funguje lépe, ta tlumočnická služba, u nás to tak moc nejde. Já bych spíš hlavně řekla, že to je tím, že dříve neslyšící se tolik neobjevovali na veřejnosti a právě tak, jako to máme i my u nás v práci, tak hodně vlastně tlumočení zařizovali děti. Jo? Pokud měli neslyšící rodiče, tak děti vlastně zařizovali tlumočení pro rodiče a díky tomu vlastně i u nás v centru máme tlumočníky.